Čau přátelé, já vás zdravím u dnešního videa a dneska bych chtěl říci, vyrážíme do Pšova, jak vám říká název. Cesta do Pšova je, přátelé, strašně dlouhá, je to přibližně 110 km od Českých Budějovic, takže mi to bude tak nějak plus minus trvat do těch 11 hodin dopoledne. No a je to tak 5 hodin cesta tam, 5 hodin cesta zpátky. Nakomlouvám se za horší světlo, ještě tma. Vyrážím totiž je 4.16, 4 hodiny ráno a 16 minut, takže za 12 minut mi jede autobus na nádraží, kde nastupuju na vlak, jede mi to ve 4.57, mi odjíždí vlak tady odsaď do Prahy a v Praze budu cca plus minus ráno, takže no už k ránu, ono už ráno je teda, ale plus minus k ránu někdy kolem tý za ty 2 hodinky přibližně. Takže budu rád, když tam dorazím co nejdřív samozřejmě pro moji rychlost, než se dostanu tam, tam jdu plus minus těch 5 hodinek. A dneska vám chci taky vysvětlit, proč jsme tvrdili ze soukromých důvodů, že mě chytla policie. Tak přátelé, policie mě tady dvakrát chytla a chytla mě sice. My jsme tvrdili ze soukromých důvodů, ale tentokrát už vám to říct si můžu. Byl jsem 5 měsíců na útěku z děcáku a kvůli tomu taky vzniklo video vlog desítka, kde byla Bratislava, protože jsem se vlastně kvůli útěku dostal do Bratislavy. Takže já samozřejmě další plus. Jinak opravdu se omlouvám za tu horší viditelnost, ale doufám, že mě dobře slyšíte. A až budeme někde potom cestou, podle času, jak to budu stíhat, budu natáčet, ale samozřejmě cesta zpátky vám bude natočená. To bych měl jít možná jinudy. To bohužel netuším, kudy pojedu. Ale určitě jedu České Budějovice Praha. Teď jedu teda České Budějovice Praha. Praha Zličín a v Praze Zličín Žatec a z Žatce do Pšova. Takže si přibližně představte, jak je to daleko. Já vám můžu dát Google mapy do popisku videa, abyste když tak věděli, jak je to daleko a přibližně těch 110 km, jak říkám, a ještě bych chtěl říci, že cesta zpátky je úplně to samý. Akorát cesta zpátky bude jiná v tom, že naskáčeme na nádraží do taxíka společně s ochrankou a jdeme pryč, protože já se tam nechci dlouho zdržovat. Tak jo, já se vám ozvu někde cestou. Takže čau přátelé, já vás zdravím. Momentálně už se nacházím v Žatci. Jede mi autobus ještě 11 km a jsme tam. Je to přátelé Pšov pod Bořany, takže je to myslím 5 km od Bořan, nevím, sem je to 11 km. Jede mi to v 10.33. Mi jede autobus směr Pšov. A v Pšově se vám samozřejmě ještě ozvu a taky se k tomu celkově vyjádřím a než si vyzvednu věci a podobně. A pak se ještě těsně než odjedeme, protože jedeme asi přes Plzeň nejspíš, takže se vám pak vozvu, až těsně než odjedu, se vám vozvu, co a jak skrz ten Pšov a ještě vám to tam i natočím. Jinak toto video není nějak schválený ústavem Pšov, takže kdyby pro případ to někdo viděl, tak nebylo to schválený, takže jakoby od Pšova nemám souhlas povolení natáčet třeba uvnitř nebo něco, takže jenom zvenku, to může každý. Tak já se vám vozu. Přátelé, sami vidíte, že jsem v takovým zajímavým altánku. Zde tady vidíte logo Pšova. Doufám, že nevídou tam ty ostatní. Jinak za mnou budova a další budova, já vám to tu samozřejmě ještě natočím. A ještě ke konci videa se vyjádřím k pár obrázků, co je co přibližně. Tady vlastně po tom, co vám ukážu barák u rybníka, ten poslední barák vám neukážu, ale pouze po fotkách, kde to okomentuji. Jinak byl jsem na útěku 5 měsíců. 5 měsíců, já vám sem napíšu datum, kolikátýho jsem zdrhnul po prvý, po druhý a po třetí. Dohromady jsem byl 3x teda utíkal tady odsud. Teď vám to říct můžu, protože včera 28.9. mi bylo 18 let
a tím pádem mě stahovali z pátrání a už po mně nepátrají, proto mě můžou tady propustit. Jinak podepsal jsem papíry, vyzvedl jsem si věci, docela jsem nasrali, protože půlku mých věcí vyhodili, což mě teda hezky s**e, co se týče značkových mikin a kovových bot. Ty mě vyhodili, což je škoda. Batoh jeden mi tady ukradli a motýlka, co jsem tu měl nůž, asi sami víte, jak vypadá motýlek, tak je mi tady nejspíš taky ujebali. Takže o to mě, a o cigarety a o to vůbec jako nebudu rozebírat, jako radši, protože to vím, jako to je mi 100% jasný, že prostě vzali si dobře, že to rozebrali, to je mi putná, ale jako boty mě s**ou a srát mi nepřestanou, jestli koupím nový. Jinak já vám to tu natočím, okomentuju fotky, i fotky z útěku vám okomentuji, co a jak kde. Jinak můžu se přiznat, že odsaď jsem utíkal pěšky jednou a nechcete, 11 km do Žatce nechcete. Měl jsem teda radši utíkat na Podbořany, ale přece jenom tohle spadá pod Podbořany, takže žádná prdel, takže jsem vzal na Žatec, tam mi navazoval spoj. A byl jsem rád, že jsem se dostal. No každopádně, co se teda týče tohohle toho ústavu, je to diagnostický ústav a středisko výchovné péče PŠOV. A v tomhletom ústavu jsou většinou feťáci a různý jiný prostě lidi. Nemocní lidi a tak, jo. Jako víc si přečtěte na jejich webových stránkách www.výchovnýústavpšov.cz. Můžete si přečíst, nebo kom tam mají, já vůbec nevím, myslím si, že CZ, ale to je jedno. Víc si můžete přečíst na jejich internetových stránkách, já to radši nebudu komentovat. Ale já jsem tady byl se z rodinných důvodů a to nechci rozvádět tedy dál. Pak jsem samozřejmě byl na útěku 5 měsíců, kvůli tomu vznikl vlog 10. Super. Vlog s video s koloběžkou a nová technika. Co vyšlo všechno ze Slovenska, tyhle ty 3 díly, co vyšly ze Slovenska, máte dole v popisku videa. Takže popisek tentokrát bude trošku delší, ale to vůbec nevadí. Jinak dneska je 29. 9. Myslím správně, jo, 29. 9. 2022. Každopádně, teď vám tady ukážu co a jak a všechno si tak nějak vysvětlíme, já vám to nadabuju, protože to tady nechci točit, protože tady jsou všude okolo lidi. Nejenom, že jsou v tom baráku, nejenom jako děti, co tady jsou, nebo mládež takzvaně. Tady v baráku jsou vychovatelé, mají okno přímo sem, takže já jako, jelikož to nemám schválený, tak já to jenom otočím tady kameru a okomentuji vám to nadabovaně. Takže já zatím nic nemám dál a já, jelikož je ve 14.00, odjíždím na Kryry a z Kryr jedu Plzeň a z Plzně jedu do Českých Budějovic zpět. Takže jinak, co se týče ještě třeba finanční hotovosti, co jsem tady jako měl, tak měl jsem tady nějakých 4010 korun. Ty jsem samozřejmě získal, nebejt mého příjezdu, tak je nezískám a byla by to škoda. Co se týče věcí, sere mě to dobře, ale nic s tím bez tak neuděláme. Nic, já vám to rychle natočím, než přijde zbytek, co je na obědě a půjdou sem hulit, kouřit. Půjdou na kouřovou, ty to tady myslím jenom 4x denně, nevím, jak to tu mají. Já už na to seru, je to jedno. Takže tak, no, natočím vám to a... Tady vidíte budovu škola, rybník. To je budova sociální, tamhle SVP a za tou budovou je fara. Tu vám ukážu na fotkách. Tohle to je budova fara, kterou jsem vám říkal, že vám ukážu na fotkách. Jinak tato budova nahoře v podkroví, když to vezmeme od střechy dolů, tak nahoře je, úplně nahoře v podkroví je ochranná výchova a dole hned jako první patro, co by se dalo říci, což je plus minus první patro, tak tam je
normální přijímací CD jakoby na ten začátek, když jdete, a potom, když se nemůžete chovat, tak jste tam. Další fotka je fotka z budovy fara. Teď vám střihnu druhou ještě. To je focený z okna, když mě z útěku odvezli přímo do budovy. Jinak teď vám sem stříhám fotky zevnitř. Takhle vypadá pokoj. Co se týče pokojů, je to většinou po třech až po čtyřech. Mládeže, jo, po třech a po čtyřech. Tohle to jsou okna, ty jsou teda zamřížovaný, na faře to takhle je. Na škole je to jinak, tam je Roxoru okna. Takhle ještě z druhé strany, to máte, měli jsme tři okna na pokoji, jo. To je ten jeden z největších pokojů, tam je to asi pro čtyři, myslím. Takhle je odmontovaná klika. A pokud to chcete otevřít, nebo tohle to většinou, to ty děti mají jenom prostě zabouchlý, jo. Jinak jako nevylezete takovouhle škvírkou, teda neprolezete ani za nic. Teďkon vidíte fotku mě u slunečnic, to je z útěku. Když jsem utíkal směrem na Žatec, to je kousek od Žatce. A za mnou teďkon vidíte další fotku a za mnou je krásně Žatec. Měl jsem brejle a ty jsem měl schválně jenom kvůli tomu, aby mě policie neviděla do obličeje úplně. Takže tamhle za mnou je Žatec. Mapičku vám sem ještě dám a na tý vidíte přibližně cca, jak je to daleko. A je to, prosím vás, na začátku mi je blbě rozumět, je tam řečeno asi je mi rozumět 110 km, je to ne 110, ale 310. Já jsem tam říkal 310, ale je mi trošku špatně rozumět. Dobře. Takže přátelé, samotný konec videa, doufám, že se vám video líbilo z Pšova, jinak video vychází o trošku díl než normálně a já doufám, že se vám video líbilo a zanechte like, sdílejte, sami víte co. A mějte se hezky, ahoj.